jsme navlíkli, kolikátý, 12. korálek, jsme před Sláví velice rádi, že nám to vyšlo. Nemám rád takovýhle zápasy, kdy soupeř předem hlásí, že přijede oslaben. Samozřejmě, že to mým borce povětšinou uchlácholí a taky to tak vypadalo. Zejména 15 minut v prvním poločase jsme odflákli, dostali jsme branku, pak samozřejmě přišlo vyloučení a to už ten soupeř, který přijel s tím, že chce dostat co nejméně branek, tak se mě zdálo, že rezignoval a druhý poločas jsem rád, že jsme hned střelili třetí branku a tím předešli zbytečným komplikacím a utkání už dovedli v pohodovém tempu do vítězství. Jinak vítězství v žádném případě není potřeba přeceňovat, protože soupeř opravdu přijel notně oslaben a i tím stylem hry bylo vidět, že mu záleží na tom, aby dostal co nejméně branek. No a takže to nepřeceňujeme, budeme trénovat kvalitně a každopádně se dobře připravíme na zápas na Slavii, kde to bude úplně, ten zápas úplně o čem jiným, bude to de facto o první místo a my budeme hrozně rádi, když naše série bude pokračovat. Mm-hmm. I když prohrajeme, tak stále budete první. Když prohrajeme, tak stále budeme první, ale samozřejmě když neprohrajeme nebo když vyhrajeme, tak to bude super. Tak dobře, děkuji za rozhovor. Taky, díky.